teď nevím, kudy domů. Mám se dát napravo nebo nalevo? No co, zkusím jít rovnou za nosem. Já s písničkou jdu jak ten ptáček. Manička, záchrana se blíží. Schovám se jí do rožky. Lalala, tralala, joj. Hele, šiška, tralalo. Hele, pořez. No nic. Tralala. Bav! Prase. Divoký. No dovol, Máničko, jaké prase. To jsem přece já. Je, hurvínek. No. No to mě podrž. Teda tebe bych tady nečekala. Co by ne? Ty a příroda, to nejde dohromady. Ne, ne. Jo, jo. Loni v červenci, když si v květinářství zahlédl smrček, tak se sradoval, že jsou Vánoce. Co ty děláš v lese? Ale Máničko, já ti mám takovou smůlu. Šel jsem vyvenčit Žerika, ten mi utekl. A bez něj netrefím domů. Jak to? Co pak ty neznáš svoji adresu? Znám. Hurvínek zavináč haha.cz. No to, já nemyslím internetovou adresu, ale tu domácí pytlíku. Hele, hele, Máničko, tady není nic k smíchu, jo. Mně se tady vůbec nelíbí. No tak proč se couráš v lese? Proč si raději nezůstal doma? Protože taťulda má špatnou náladu. A proč má špatnou náladu? Proč, proč? To tvoje věčné, proč? Protože nejsem doma. Hele, já už bych raději šel. Jdi první, jo? Ale, mě se ještě nechce, teprve jsem přišla. Víš, Mani, nerad ti to říkám, ale v tomhle lese straší. Nepovídej. Fakt, věř mi, ať se hnu, kam se hnu, něco za mnou šustí. Dávej pozor. Ano. Udělám krok. Slyšíš? Slyším. Udělám druhý. A třetí. Něco se za mnou blíží. Tak si zapni kšandičky a bude ticho. Co? Kšandičky, couráš je po zemi. Pak se nediv, že šustíš. A jo, já jsem si nevšiml, no. Tak si po druhé všimni, no. Hele, vůbec, Máničko, co tu děláš s tím košíčkem? Jdu na houby. Teď? Když je chladno? Co by ne, mám teplou bundu. Já myslím, že když je zima, tak houby nerostou. To zná každé malé dítě. Ještě, že jsi na sebe nevzala potápěčskou výstroj. Na co? Na potápění. Tenhle les je pěkně hluboký. Raději neotvíraj pusu, děláš průván. Už mě nebavíš. Jdu pryč. Nechod nikam, stejně netrefíš. Počkej. Stůj. Ukaž se, posměváčku. O co jde? Pojď blíž. Takhle? Jo, otoč se. Takhle? Jo, nakloň se. Takhle? Poni, od čeho máš vzadu na hlavě tu bouli? To taťulda. Prosím. Vždycky, když se rozlobí, tak po mně hází talíře. Fakt. Fakt. Proč jsi mi o tom nikdy neřekl? Protože se trefil až teď. Hurvínku, to se mi nezná. To není panu Spejblovi podobné. Že není, jo? A už jsi ho někdy viděla něčím házet? Ne, neviděla. Tak vidíš, to jsi o hodně přišla. Tuhle chtěl taťulda zahodit prošlou konzervu. A jak s ní? Co s ní? Tu prošlou konzervu? No fuj! Ale nic nesní. Nech mě domluvit. A jak s ní? Tedy s tou konzervou.
nešikovně hodil, tak si vylomil zub. Přední. Před kým? Cože? Před kým si vylomil ten zub? Co to plácáš? Já. Ty plácáš. Řekl jsi, že si pan Spejbl přední vylomil zub? No tak se tě slušně ptám, před kým? Pochopil? Maničko, soustřeď se. Já jsem řekl, že si tou konzervou vylomil přední zub. No? Ti myslím zub vepředu. Jsi vyrazil. Kam se vyrazil? Bez zubu. Já se zblázním. Já taky. Mařeno! Hodvínko! Soustřiď se! Kam by si asi tak podle tebe chtěl vyrazit bez zubu? Víš, jakou měl ránu? Jakou? Co jakou? Jakou ránu? Velkou, malou. On střílel. A na koho? A proč? Holčičko. Je. Teď Hulda neumí házet. To já taky ne. Ušuj. No. Jak jsem řekl, otecko neumí házet. To už jsi říkal, opakuješ se. Máňo, takže, když chtěl zahodit konzervu do koše, tak to udělal tak nešikovně, že si s ní, teda s tou konzervou, vyrazil, tedy vymlátil nebo vylomil přední, myslím tam vepředu, zub. A nešel, tedy nevyrazil si nikam, protože měl bez toho zubu ránu, čili nevypadal tak hezky, aby se někde ukázoval. Už to konečně chápeš. Ne. Pomoc. Teda. Pochopila jsem, že pan Spejbl neumí házet. To jo, to jo. Ale nejde mi na rozum, že by po tobě házel talířem. Vždyť je to pěkně nebezpečné. No. No a taky, proč by si dobrovolně třískal nádobí? Ty se určitě vymýšlíš. No. A vymýšlíš, jasně. Tak jak to bylo doopravdy? Mluv. Štípla mě vosa. Ale kde ty vosa, že by ti udělala takovou bouli? Vosa ne. Taťulda. Co? Zabili na mé hlavě polenem. A zase si vymýšlíš. Nevymýšlím. I jo, já na tobě poznám, když lžeš. Kdy? Vždycky, když otevřeš pusu. Teda. A navíc. Vosa tě štípnout nemohla, protože teď právě vosy nelétají. No. Chybička se vloudila. Přiznej se, že ty ses popral? No, trošku. Páni, z tebe to leze. Teď já to nikomu neprozradím. No tak, s kým ses popral? S Kudrnou. A kde jsi začal? Kudrna. A co ti udělal, Kudrna? Vrátil mi facku, Kudrna. Hrůza? Viď. Hodvínko, máš ty vůbec nějaké kamarády? Ne, mám smůlu. Ty, co mě zmlátili, nemám rád já. Ti, co jsem jim nařezal já, zase nemají rádi mě. A teď ke všemu můj jediný kamarád Flanderka o mě řekl, že jsem rváč. A co ty na to? Lháče nemá. Copak jsem nějaký násilník? Tak jsem mu pořádně nabančil, víš, aby si to pamatoval. A víš, že ti pan Spivl zakázal, aby ses stýkal s uličníky, že si smíš hrát jen s těmi, co jsou slušně vychovaní. Já bych rád, ale oni nechtějí. Rodiče jim to zakázali. No co já? Co ty? No, hraj si se mnou, bábinka už si na tebe zvykla. Tak jo, když jinak nedáš. Budeme si hrát na slepou bábu. To jo. Já budu slepej a ty budeš bába. To ne. To vymyslí něco lepšího. Budeme si hrát na orchestr. Jak? Ty budeš trouba a já budu udávat tón. Cože? No, budu dirigent a ty budeš jako hrát na trubku. Nezájem. Dál. No, tak když
už jsme v tom lese. Tak si pojď hrát třeba na Jenička a na Mařenku. Nuda. Loupali bychom perničky. Nemluv mi o jídle. Mám hlad a je mi zima. No jo, tak jdeme domů, no. Bábinka nám k těm perničkům uvaří čaj a budeme si vyprávět pohádky. Perníky beru, pohádky ne. Ty jsou pro prťata. Jdeme. Tak Hurvínku, vítej u nás doma, pojď dál. Je, to je blaho. Já jsem v tom lese tak vymrzl a vy tady máte pěkné teplíčko. To máme. Bábinka mi hodně zatápí. Za to já mám smůlu. Taťulda mi zatopí jen tehdy, když přinesu pětku. Nebo vysvědčení. Posaď se. Jo, ty už sedíš, no. Je vůbec něco říkám? Mám hlad. Co ty na to? A co takhle říct kouzelné slovíčko? Abrakadabra. Neprovokuj. Co by si zdal? Řízek. Pomfrity. Okurku. Zmrzlý. Dost. Dostaneš ty perničky, co jsem ti slíbila. Kolik jich chceš? No, ne, že bych byl chamtivý. Ale dej mi jich hodně. Hodně, hodně. To máš. Dík. No tohle to jsem potřeboval. Ještě. No hlavně, že se neostýcháš. No ty nerozumím. Bodeď, jak bys mohl. No dovol. Jsi podobný šamponu. Jak to myslíš? Oba jste na hlavu. Teda to jsou vtipy. Hezké. Ačkoliv, ty jsi asi šampon nikdy v životě neviděl, co? Jak to myslíš? No, myslím, že jsi nikdy neslyšel, jak se říká, že čistota je půl zdraví. Už mudlánku. Neslyšel. Za to ale vím, že čistému je vše čisté. Rozum, bratko? Tomu nevěř. Já jsem čistá. Ale když se na tebe podívám, tak je mi jasné, že ty čistý nejsi. Co se takhle občas vykoupat, no? To bych rád, ale nemůžu. Proč nemůžeš? Mám smůlu. Před týdnem se mi rozbil zip u kalhot. Nešaškuj, to je náramně vážná věc. No, víš, jak jsme se ve škole učili, že ze špíny jsou nemoci. Co ty na to? Že na něco se umřít musí. Například, hele, slyšel jsem taky ve škole, že pokaždé, když vydechnu, zemře ve světě jeden člověk. Co ty na to? Že by si směl čistit zuby. To nejde. Mně se mídlo nevejde do pusy. To je tedy šok. Ty snad ani nevíš, co je to zubní pasta. A víš, že vím? A dokonce vím i to. Kolik pasty je v jedné zubní tubě? Nepovídej. Mám to změřené. Nelži. Fakt? Je dlouhá z koupelny do ložnice. Z ložnice do obýváku. Z obýváku do kuchyně, z kuchyně na chodbu, po schodech dolů, pak zase nahoru a z kuchyně zpět do koupelny. Ty už zase vyprávíš pohádky, co? Už jsem ti snad jednou řekl, že pohádky nemám rád. Protože žádné neumíš. To tedy umím, všechny. Ale vymyslet nějakou sám, to bys neuměl, co? To je pro mě hračka. Ale co ty? Co já? Ty bys dokázala vymyslet nějakou pěkně bláznivou pohádku. Bodejď. Tak schválně. Spust. Ale pozor. Jenom ne o princeznách, to ti zakazuji. Proč? Protože každá princezna je pěkně vypečená. A divíš se, když každý princ je trouba. Tak už vyprávěj. Tak. To tedy sedí žába, ne princezna, u silnice a čeká na prince.
o princích snad můžu, ne? Jasáno, těch ano. Tak jo. Tak tedy, žába čeká, čeká a pořád nic. Až konečně cupity, dupity, princ. Cupity, dupity? Co pak, on měl dřevěnou nohu nebo kopito? Ale žádné kopito, ty kopito, ale kopita. A hned čtyři. Jenomže ne on, ale jeho kůň. To je konina. Není. Správný princ necourá pěšky, ale jezdí na koni přece. Ano, tak dál. Tak dál. Žába se našpulí a spustí. Když mě princi políbíš, tak něco dostaneš. Dostaneš vyrážku. Na košto. Vždyť jsem ti říkal, že tyhle pohádky o princkách nemám rád. Ale tahle mohla být pěkná. Nemohla. No, nevadí. Tak já ti raději povím nějakou bláznivou zvířecí, jo? Jo, dobře, dobře. Dobře, tak. Tak to sedí dvě žirafy na budláku a pletou si kakao. A to najednou letí kolem nich hroch. A ptá se, kolik je hodin. Dobrý. No a žirafy na to, že čtvrt na jaro. A co na to hroch? To nevadí, já mám stejně malé boty. A žirafy? Však my taky nikam nejedeme. Počkej, počkej, nekončím. A tu se najednou ozve zvuk, jako když letí tryskáč. A ono to kolem nich letí netečné sluníčko dvoutečné. A co na to žirafy? Beruško, muško, kam máš namířeno? A Beruška odpoví. No a? No a? No a, to je všechno. To je tedy, to byla opravdu bláznivá pohádka. Že jo, teď se na řadě ty. Dobře, tak já ti řeknu pro změnu jednu strašidelnou pohádku, jo? Jo, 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 chci se bát. Neboj, bát se budeš. Tak. To povídá Ježibaba druhé Ježibabě. Holka, ty jsi od té doby, co jsme se neviděli, nějak přibrala. A ta druhá na to. To víš, po dětech. Jo? Je. To není pohádka. Je. A navíc není ani trošku strašidelná, bys věděl. Tak zkusím jinou. Hnusnou. Já. Plaváček přijde k staré sudičce a prosí o nocleh. Já. Jenže, než mu stačí sudička ustlat, boh je boh. Na vrata bouchá. Děd vše věd. Nenapovídej. Promiň, promiň. Děd vše věd. To víš. Sudičku to pěkně vyděsí a honem že. Plaváčku, plaváčku, rychle se někam schovej, kdyby tě tu synek. Jaký synek, co pak měla babka za synka dětka? To mě podrž, co pak ty neznáš pohádku o dědovi vševědovi? No to víš, že znám. No jak byl ráno pacholátkem, v poledne mužem a večer dětkem. To vím, ale ono to bylo večer, co? Mařeno. Ale to si neřekl. Dívko, dívko, když ten plaváček prosil o nocleh, tak šel asi spát, ne? A když šel spát, tak dá rozum, že to bylo večer, že jo? No jo, tak promiň, já tě jen tak zkouším. I když pan Spejbl si rád schrupne ráno, odpoledne i večer. A to jsem nepleť. No jo, tak dál. No a tak v komůrce zmatek, že jo? Takový to. Je, vševěrde, co teď? A sudička kvílí. Oj, chlapče, kdyby tě tu synek dědek našel, na trout by tě spálil, to tě musím honem někam schovat. A samkla plaváčka do skříně. To vidíš, že víš. Nejen já, tuhle pohádku zná každý. Dál. Tak ta sudička konečně otevře dveře, že jo? Děd vševěd si to hasí do světnice. Větří a větří a pak povídá.
Čuchám, čuchám člověčinu. Koho to tu, matko, máš? Horor, veď, pokračuj. No, a matka sudička rozrazí dveře u skříně a volá. Pacholku jeden. Co? Vlastně, pacholíčku jeden ty jsi mi dal. Co pak nevíš, že když jdeš na návštěvu, tak si máš umýt nohy. Fuj, to je hnusný. Když jsem ti řekl, že dám hnusnou, tak co se třepeš? Mně se líbí. To víš, každému se líbí něco jiného, že jo? Jestli pak víš, kterou pohádku mají nejraději třeba hasiči. O ptákovi ohnivákovi? Ne, o děvčátku se zápalkami. No, dobře, a teď já. Klidně si řekni, jakou chceš, a já ji budu vyprávět. Dobře, tak třeba o dlouhém a širokém. Stačí, a už vím. Nastraš ušiska. No. Promiň, já zapomněla, že jsi na mě citlivý. Ještě urej si v tom, jo. V uchu, jasně, promiň. Tak. To jde jednou Hurvínek s Tatildou na procházku a v tom Hurvaj zakopne, plácne sebou jak široký, tak dlouhý a pan Spejbl zvolá. Ty nejsi právě bystrozraký, jsi pěkné dřevo. Ačkoliv, ani dřevo nejsi. To bych řekl. Protože dřevo na rozdíl od tebe pracuje. Ha. Hele, teď já, jo, poslouchej. Tak to povídá královna od Sněhurky. Zrcadlo, zrcadlo, kdo je v zemi zdejší nejkrásnější? A zrcadlo na to uhni nevidím. teda to je podraz tohleto, ty jsi mi to zkazila. No, ale jak chceš. Tak mi řekni, co se stane ze Sněhurky, když strčí prst do elektrické zásuvky. Mrtvola? Popelka přece! Dobrý. Ale to se nám povedly pěkně bláznivé a popletené pohádky, že? To bych řekl. No, řekli jsme si o dětkovi, vševětkovi. O dlouhém, širokém, bystrozrakém, o Sněhurce. I o Popelce. No. A teď nám ještě chybí. O Karkulce. Jo. Na tu nesmíme zapomenout. Jasně, tu nech na mě, jo. Tak to takhle Karkulka povídá. Proč máš, babičko, tak velký nos? Ale, Karkulko, spletla jsem si šňupací tabák s kypřícím práškem do pečiva. Ještě. Jo. Tak no. Teď třeba počkej nějakou neznámou pohádku, jo? Třeba o obrovi, takovou jsme tu ještě neměli. Řekla jsi o to. Zachránil jsem vás před potopou. Chlubí se obr dobr promáčeným obyvatelům zatopené vesnice. Vypil jsem všechnu vodu z rozvodněné řeky. Tak proč je teda celá vesnice pod vodou, zlobí se domorodci. Prosím vás, už jste někdy vypili tolik vody, prostě jsem to nestihl na záchod. To je ale zase tak nechutný. Já to musím napravit, já dám jednu hezkou, jo? Tak to povídá král Bajajovi. Přiveď mi princeznu Zlatovlásku a jestli nesplníš, co jsem ti nařídil, budeš o hlavu kratší. A mrňavej Bajaja na to. Pod podmínkou, že když to splním, tak budu o hlavu delší. Platí? A ty jsi to pokazil. Nepokazil. Tu oba Jajovi znám, tak proč ní ztrácet čas? Řekni rovnou její konec. Vzali se. Jak jinak? Hádej, proč končí všechny pohádky svatbou? No. Protože, říkal teda Tatulda, jo, po svatbě to přestane být pohádka. Tak konec s pohádkami a jdeme na kutě. Já tak nerad chodím spát. Proč? Protože vždycky, když se probudím, musím do školy. Ach jo.
Matilda. Je, Hurvajs, co jsi doma ze školy? Vidíš, ne? Co vidíš, vidíš, no. Je, a jak to vypadáš? Proč máš zavázané ucho? Ale prosím tě, žehlil jsem si kalhoty a v tom zazvonil telefon. Páni, a proč máš zavázané i to druhé? Ale prosím tě, to jsem si spálil, když jsem volal paní Kateřině, aby mě poradila, co mám dělat. A co ti poradila? Ať přestanu žehlit, no. Já. A co ty? Jak bylo ve škole? Zvítězil jsem. Cože? Hodinu mě vyslýchali a nedostali ze mě ani slovo. Šmanko, ty, s tou školou je věčné trápení. Viď? Já bych rád věděl, kdo ji vymyslel. Jak to myslíš? No, jestli ji vymyslel doktor nebo učitel, víš? Jo, takhle, no, tak to asi učitel. Nejspíš. Doktor by to nejdřív vyzkoušel na krysách, že jo? To mi nejde do hlavy, proč ji nezruší. Zvlášť, když se říká, že je na školách nedostatek učitelů. Viď, tati? No, to máš pravdu. Tak vidíš, jakou já mám smůlu. Všude chybí učitelé, jen v té naší škole ne. Ale moment. Teď mě něco napadlo. Je, jenom to ne. Když je hodně dětí na málo učitelů, tak co bys řekl tomu, že bych škole pomohl a pár týdnů zůstal doma? Jo, tak tohle by se ti hodilo, viď? No to mi povídej. A jinak? Co jinak? Jinak bylo ve škole co? Jinak bylo ve škole, že jsme byli taky u doktora. A co doktor? Byl legrační, taťuldo. Jo? Vzal mě za ruku a kontroloval, jestli mu jdou dobře hodinky. Aha. A pak jsme se ještě zastavili u zubaře, víš? Aha, zoubečky, jo? No jo, teda to byl den, tatí. No, dobře, a co zoubečky? Co zoubečky, jsou v pořádku? Zuby, jo. Jen žvíkačku si prý mám vyměnit. Takže jsi zdravý. Ne tak docela, tatí. Doktor, když si mě prohlížel, tak říkal: Hurinku, ty se mi nelíbíš. Ale, no to tady od něj vůbec nebylo hezké. Že jo, nikdo mě nepochválí. Abych řekl pravdu, tak zítra bych raději do školy nešel. Kde pak, chlapče. Do školy se chodit musí. No proč myslíš, že tě tam posílám? Abys měl doma klid, viď, to je jasný. No, ale... Ale teď tě bohužel budu muset zklamat. Proč? Zůstanu doma. Já se totiž doopravdy necítím dobře. Kde? Ve škole. Hurvinku, já se tě ptám, kde? Čili na kterém místě tě něco bolí? No, bolí. No, dobře, ale kde? Bolí mě. No, co tě bolí? Bolí mě hlava. Mě bolí. Hlava? Pak nohy. Taky? Jo, uši mě bolej. Nos, vlasy, nechty. Ty toho nech. Zase si vymýšlíš, viď? Nechceš se učit? To je to. A divíš se? Divím. Když jsem já byl v tvém věku, prosím tebe, tak jsem se učil jako blázen. A v kolika letech jsi přišel k rozumu? Hele, nebuď hubatej. Hurvajs, školu máš mít rád. Já proti škole taky nic nemám. No. Budova je to pěkná. Novou střechu nám udělali. Jenom nějak nemám rád ten čas mezi začátkem školy a Vánocem, jo? A od Vánoc do začátku prázdnin, jo? Počkej. Takže ti vadí vlastně celý školní rok. No tak nějak by se to dalo říct. Ale proč? Je to ztracený čas. Ale děti... Fakt. Teď naše učitelka vůbec nic neví. Ale prosím tě, to mě neříkej. Pořád se mě na něco ptá. No, a co ty? Nechám ji, ať si na to přijde sama. Prosím tě, přece ji nebudu rozmazlovat. Ajajaj. Už tuším, co mě čeká. No, tak to nejsi sám, no. Tak, synku...
Už to nemůžeme oddalovat. Čeká nás oba trpká chvíle. Jaká trpká? Ukaž mi žákovskou knížku. Je, táťuldo, já mám pořád takovou smůlu. Oni mě ji ukradli. Urvajs, nevymlouvej se. Před týdnem ti vítr vzal čepici, pak šálu, předevčírem ti do kanálu sami od sebe upadly cvičky, včera se pod tebou propadl chodník. No vidíš, jaký já jsem smolář. No a dnes mě zase přepadly lupiči. A co ti vzali? No to žáka jedou přece. Hurvinku. Opravdu. Tak víš co, když nemáš žákovskou knížku, tak mě ukaž vysvědčení. Cože? Nedělej, že neslyšíš. Vysvědčení. Kde jste ho přeci dostali, ne? To já dobře vím. No jak myslíš? Tu máš. Ukaž. No ne. Urvajs. Teda to jsi mě překvapil. Samé jedničky. To jsem ještě neviděl nikdy, jakhle pohromadě. Jak jsi to dokázal, kluku jeden? Jednoduše. Říkal jsi mi, že ti bez hezkého vysvědčení nemám chodit na oči. A ty je máš tak hezké. Myslíš? Určitě, taťuldo. A já bych nerad o ten jejich milý pohled přišel. No, a tak jsem si to vysvědčení vypůjčil od Máničky. No, to jsem si mohl myslet. Hurvajs. Ale nerozčiluj se. Mám pro tebe i dobrou zprávu. A to ti mám věřit? Věř. Vypadá to, že letos mi nemusíš kupovat učebnice do vyšší třídy. Vystačím si s těmi letošními. Jej, synu, nestraš. Ukaž mi vysvědčení. To tvoje. No, teda jak myslíš, no. Ale pak si nestěžuj, že máš špatnou náladu. No, ale předem tě chci upozornit, že počítač a televize mě už stejně nebaví. Takže kdybys mi to chtěl zakázat, tak je to úplně zbytečné, že jo? Je, to je nadělení. Viď? A co myslíš, můžou za to geny nebo špatný vliv okolí? Kluku, co jsi na světě, tak jsem z tebe neměl pořádnou radost. A předtím ano. To tvoje vysvědčení se mně ani trošku nelíbí. Mně taky ne. Ale zase je hezké, že máme oba stejný vkus, co? Jsi rád? Rád? Z tohohle se mám radovat? Já ti řeknu, že tak hrozné vysvědčení zasluhuje tak akorát pořádně naplácat. Že ano. Tak pojď, já tě za tou naší učitelkou zavedu. Já vím, kde bydlí. Počkej, prosím tě, nikam nechoď. Ty zasloužíš trest, ne paní učitelka. Tak, chlapče, nastanou ti těžké časy. Nejdřív ze všeho napíšeš domácí úkol. Už jsem si ho napsal. Kde? Ve škole, o přestávce. Nelžeš mi? No dovol, to bych si nedovolil. Ukaž. Tady je. Šmakote, netřepej s tím. To se mi jen tak klepe ruka radostným vzrušením, víš? Dej to sem. Jeden... 2, 3, 4, 5, 14, 15. Horvíku, já jsem tady na jedné stránce našel 15 hrubých chyb. Co tomu říkáš? Že záleží na tom, jak pečlivě hledáš, že jo? Musím si ale přiznat, že je na tebe spolehnutí. Děkuju. Stále dokola ty samé chyby. No jo, paměť, tu já mám dobrou. Hele, víš co, tak si pamatuj, že slajdáním je konec. Co uděláš, aby sis ten počet hrubek na každé stránce vylepšil? Koupím si sešit, co má menší stránky. No, třeba tady. Jak si mohl napsat včela s F? To nic, toho si nevšímej. Jen jsem se spletl. Původně jsem chtěl napsat včera, víš?
Hrůza! Viď, jenom tady si nejsem jistý, to bys mi mohl poradit. Automobil se píše s měkkým nebo tvrdým i? Tak napiš radši auto, no, to je kratší. Hele, co tu tady máš v té tašce za čmáranici? No dovol, to je přece můj školní výkres. Měli jsme nakreslit, jak vypadá náš otec. Tohle, že mám být já? Ty. A proč nemám kalhoty? Došla mi černá barva. Tak proto si mě nakreslil se zelenými vlasy? To ne, to jsem zase neměl plešatou pastelku. A co ty oči? Líbí se ti, že jo? Prosím tě, vypadám jako ufon. Co pak mám oči velké jako talíře? Asi jo, Manička říkala, že jsem ti vypadl z oka. Tak to ti nemůžu nakreslit nějaké puntíky, ne? Teda kreslení to mě baví. V tom jsem tatí borec. To říká i Mánička. Ale taková matika nebo čeština brr teda. To je hruza, ale já se s tím moc nepárám, víš? Dneska jsem například napsal úplně nejkratší písemku ze všech. Prosím tě. Na sotva jsem začal, už jsem byl v koncích. Ještě, že se od zítřka učíme jen 3 dny v týdnu. Prosím tě. Co se za 3 dny asi tak stihnete naučit? No nic. A co tomu říká paní učitelka? Nic, ona o tom ještě neví. Tak to si počkej, co ti poví, až jí to oznámíš. Víš, já jí to raději říkat nebudu. No to bych ti taky radil. Já když nemusím, tak se s ní nebavím. Nikdy mi neudělá radost. No, už jsem ti všechno řekl. Hezky jsme si popovídali, viď? Tak teď bych šel, ne, tati, můžu jít ven? Počkej, s tak špinavou košilí? Ne, s Máničkou bych šel, tati, když mám ten úkol a všechno umím. Prosím, prosím, prosím. Umím, jo? A jak to můžeš s takovou jistotou říct? Tak jistě jako, že 2 a 2 je 5. Aj. 2 a 2 jsou 4. Já vím, já jsem tě jenom zkoušel. Aha, no jo, tak teď si tě vyzkouším zase já. Ne, tati, ne. Snad se nebojíš mých otázek. Tvých otázek ne, bojím se svých odpovědí. Tak moment, odlož si tu bundičku a hezky se posaď. Tati. Vyhlašuji bleskové zkoušení. Tati, Uldo. Čeština. Tati. Vyjmenuj mi nějaké zájmeno. Kdo? Já? No vidíš, že to bylo správně. Tak já bych šel. Šel správně. Šel. Vyčasuj mi sloveso chodit. Chodím. Chodíš. Chodíme. Rychleji. Běžíme. Už bych běžel, co říkáš? Že tě nikam nepustím. Zatím si mě nepotěšil. No ty mě taky ne. Procvičíme si časování. Když řeknu, byl jsem na obědě, co to bylo za čas? Poledne. Hurvajč. Jaký čas to je, když řekneš, jsem nemocen? Krásný čas. A jaký je budoucí čas, řekněme, od slova krást? Sedět. Množné číslo od slova dítě je? Dvojčata. Tak raději z jiného soudku. Co je to bajka? Když si povídá osel a kůň, tak jako já teď s tebou. Umíš alespoň pořádně abecedu? No je, to bych řekl. Od 1 až do 100. Tak jsi to řekl. Takže teď tvé oblíbené počty. Jen to ne. Když ti dá Mánička žvíkačku a já ti dám 2, co budeš mít? Svěží dech, taťulínku. Teď dávej pozor, nebo tě roztrhnu. Ano. No,
Takže když roztrhnu papír na dvě části, budu mít dvě poloviny. Správně. Bodejže správně, to mě nemusíš povídat. Takže když ho roztrhnu na čtyři části, dostanu čtyři čtvrtiny. Chápeš? Ano. Takže když ty čtyři čtvrtiny roztrhám na osm částí, co budu mít? Konfety, taťuldo. Tak dál. Kde leží Troja? Mezi dvojou a čtýrou. No to je na dělení tohleto. Zatím je to spíš na pěťu. Zeměpis. Kde leží Austrálie? Na mapě. O kolik je Amazonka delší než Nil? O pět písmen. A můžeš mi jmenovat jedno město v Itálii? Ano, jen mi řekni, které chceš. Pomoc! To by mě zajímalo, jak daleko je Itálie. Skoro 1000 kilometrů. Proč se ptáš? Protože jeden spolužák jezdí do školy na kole a přitom tvrdí, že je Ital. Zkusíme dějepis, jo? Aspoň ten dějepis. Alespoň mi řekni, v které bitvě padl Richard III. To dá rozum, přece v té poslední. Tak raději něco lehčího. To už bych ti pomalu radil, no. Jak se jmenoval první muž na světě? Adam. No, vidíš, no, správně. A kdo byla první žena? Jeho matka. Uriko. To je nadělení. To je, ale s tím nic neuděláš. Já ne. To záleží jenom na tobě. Jak to s tou školou vyřešíš? Jenže mě nic nenapadá, no. Leda, kdyby mě tak chtěl pokousat vzteklý pes? Cože, co s tím? Pokousal bych všechny učitele a byl by pokoj. Je to pravda. No jo, taťuldo, všímáš si? Asi na mě fakt něco leze. Říkáš pravdu, Hurvajs? Jistě, taťulínku. Jakože jedna a jedna je pět. Hurvajs! Legrace. No, já si raději dolehnout. Ještě bych při té mé smůle někoho nakazil. A navíc, jak tak koukám, s takhle špinavýma rukama by mě do školy stejně nepustili. Ha, ha! Hurvínku! Hurvínku! Co je? No to jsem já, Mánička. Proč jsi mě zbudila? Zrovna když se mi zdál tak krásný sen. Já mám takovou smůlu. Mohl jsem si ho užít, kazí světko. A co se ti zdálo? Vykoukl jsem z okna a uviděl jsem nádherné červánky. Páni, odkdy ty jsi romantický? Tak jsem se šel podívat blíž. A bylo to ještě krásnější, než jsem si myslel. Nebyly to červánky. To hořela. Škola! Ha, máš smůlu, byl to jen sen. Škola stojí, ale ty jsi v ní dnes chyběl. Proč? Zaspal jsem. A prospal celý den. Co pak nemáš budík? Mám. No tak si ho snad natáhni, když se jdeš natáhnout, ne? To mi nemusíš radit. Já ho natahuju, jenomže on zvoní, když ještě spím. Tak to já ti zítra přijdu zbudit, jo? To ne, opovaž se. Budu stonat. Jsem nemocný. Chudáčku, jak se ti daří? Dobře, jsem nemocný. A co ti je? Jsem nachlazený. Ha, to nic není, jen jak říkala babinka, při nachlazení musíš pít hodně tekutin. Má na to recept. Nejdřív vanu teplé vody a pak hned šálek heřmánkového čaje. No, řeknu ti, vypít ten čaj bych svedl, ale vypít ještě k tomu plnou vanu, to už bych nedokázal. Hele, děláš ze sebe tululum, nebo je to vážně s tebou tak vážné? Je to se mnou vážné. Hurvínku. Vážně.
Přál bych ti zažít ten domácí teror, co jsem si zažil. Moje vysvědčení nepomohlo. Ne, protože došlo nakonec i na to moje. Aj, aj, co mu pan Spivl říkal? Mám vynechat neslušná slova? Určitě. Tak v tom případě neříkal vůbec nic. No jo, tak se musíš trochu snažit, učit se. Máni. Jaké máni? Znám tě. No schválně, když se tady celý den povaluješ, už ses naučil tu básničku, co máme za úkol? Ne, tak Julda mi to nedovolil. Nelži. Fakt. Zakázal mi vzít učebnici do rukou, dokud je nebudu mít čisté. Ty se brepta. Ale nechceš si povídat o něčem jiném. Pořád jenom škola, škola, škola. Už jsem z toho na hlavu. No ještě to v té škole musíš pár let vydržet. No a vůbec už ses rozhodl, kam půjdeš po škole? Jako vždycky, domů. Ale já myslela, co budeš dělat. To co vždycky, spát. No jo, no. A proč jsi dneska nešel do školy? Teď ale doopravdy, Urvínku. Protože učitelka řekla, že kdo nemá všechny domácí úkoly, ať se jí neukazuje. No jo, to já na svůj úkol nikdy nezapomenu. Bodejť, šprtka. No, nejsem šprtka, já jsem nadaná. Tedy nechci se chlubit, ale jsem ve třídě první v počítání, první ve čtení a první jsem hotová se slohovými úkoly. No, a co ty? Já jsem zase první ze školy doma. Ale musím ti říct, že máš smůlu, víš, protože dneska to bylo ve škole prýma. No, představ si, paní učitelka nám celou hodinu vyprávěla všelijaké zajímavosti, víš, třeba, že máme sklo od Číňanů, kalendář od Římanů, číslice od Arabů. No vidíš, no. A my zase doma máme vysavač od Nováku, žehlící prkno od Dvořáku a žehličku od paní Kateřiny. To by mě zajímalo, k čemu vám dvěma je žehlička nebo vysavač. Neprůč. No počkej, nebo taky vykládala paní učitelka, že každý rok spotřebujeme 3 kilogramy toaletního papíru na hlavu. Na hlavu? No. A třetí hodinu jsem se zapsala na angličtinu a učili jsme se celé 2 hodiny. A už se s nějakým Angličanem domluvíš? No, s takovým, co se učil anglicky 2 hodiny, ano. No, nechci tě vyhánět, pochlubila ses, tak bys měla jít. Nějak mi z tebe stoupá teplota. Jo, jo. Opravdu? Kdo lže, ten ze zelená. Řekl Hurvínek a obrostl mechem. Máni, ty jsi taky všimla, že jsem nějaký zelený. Cože? Nerad ti to říkám, ale asi budu blinkat. Jo, tak to já raději jdu. Jdi. A Hurvínku, zítra už do školy půjdeš? Teď jsem ti povídal, že se mi nějak přitížilo. Jo, to je škoda. Zrovna když jedeme na školu v přírodě, budeme stanovat. Ano. No. Jak pozoruju, už je mi líp. Takže bys šel ještě dneska ven. Jo. No, a kdy se sejdeme? Buď v 5 u pošty, jo. Platí. A kdy přijdeš ty? To se uvidí. Haha. Hurvínku, vzbuď se. Už zase, co je? Vidíš nad námi ty jasné hvězdy? Ale jo. Jestli pak víš, co to znamená? Že bude hezké počasí. Ale ne, znamená to, že nám někdo ukradl stán? Je? No jo, to se může stát jenom mně. Jakou já mám smůlu? Pšt, smůlu snad mám i já. A nemluv tak nahlas, nebo vzbudíš ostatní. Tak dobrou noc. Hrvínku, povídám, nespí, pojď si ještě povídat. Máni. Hele, viděl jsi, jak se na mě balón u večeře smál? Ano, jo, viděl. A co ty na to?
že se mu nedivím. Když jsem tě viděl poprvé, taky jsem se musel smát. No teda. Máni, to byl fór. To nebylo k smíchu. Já nevím, proč mě všichni nemají rádi. Všichni ne, jenom ti, co tě znají. Ty taky. Co já taky? Mě nemáš rád. Nerozumíš humoru? Tvému? Stejně, by mě, Hurvínku, zajímalo, jaké holky se ti líbí. Co s holkama? Pořád se jenom hyhňaj. Je s nima nuda. To kluci, panečku, to jsou jiní borci. Jo, to já mám taky raději muže. Takové, co přesně vědí, co chtějí. A co by měli chtít? No mě přeci. Za ženu. Jo, tak. No, Hurvínku, řekni. Miluješ mě? Miluješ mě? Ale já nemyslela, abys to po mně opakoval. Řekni mi, jestli věříš na lásku na první pohled. Ani ne. Tak se na mě podívej po druhé. Ha? Ha? Máš zamlžený brejle. No to je úroveň. Hele, hádej, proč ty, když jdeš proti zdi, tak ta zeď spadne. Povídej. A přece protože moudřejší ustoupí. Ha, ha, ha. Hele, tak ty taky ustup a buď už chvilku sticha. Dám si ještě chrupku. Ach jo, ti muži, ti muži. Jo, Maničko. Ano? Nemáš nic proti tomu, kdybych tě na dobrou noc políbil. Fakt ne. Páni, to až řeknu Táťuldovi, ten bude koukat. A proč bys mu to měl říkat? Protože mi tvrdil, že s pětkou z matiky si mě žádná nevezme. No tohle. Asi s tebou už zase nemluvím. Platí. Konečně bude klid. Máničko, vítej. Babinko moje, ani nevíš, jak jsem ráda, že jsem zase doma. Ale to já taky. No, tak co, jak bylo ve škole v přírodě? To nebyla škola, to byl odběr krve. Ale prosím tě, jak tomu mám rozumět? No, buď mi pili krev komáři, nebo Hurvínek. Ale nepřeháněj, stěžuješ si na něj. A přitom pan Spejbl říkal, že se mu Hurvínek v dopise chlubil, že jsi mu dovolila, aby ti dal pusu. Ale on chtěl. A ty nemáš vlastní rozum? Co pak jsem ti stokrát neříkala, že máš v takových případech říct jasné ne? Říkala. No vidíš. A já tě taky poslechla. A nepovídej. Opravdu, bábinko, když se mě Hurvínek zeptal, jestli nejsem proti tomu, aby mě políbil, řekla jsem mu jasné ne. Máničko, prosím tě, ty jsi popletá. A co pak musíš Hurvínka ve všem poslechnout? No, ty by to asi nebudeš věřit, ale Hurvínek naopak poslouchal mě. Na slovo. Vážně? No ano. Jak se ráno vzbudil, tak jsem mu řekla. Dnes si dělej, co chceš. No a přesně to on dělal. No, to si umím představit. No. No. A jak jinak? Co jinak? Jaké jste měli počasí? Hezké. No tak to jste měli štěstí. Tady celý ten čas pršelo. No to u nás taky. No tak proč říkáš, že jste měli celý týden hezky? No, protože pršelo jenom dvakrát. Ano. No, poprvé 6 dní a po druhé 3. V 7 dnech 9 dní pršelo. Ej, Danane, dítě nešťastné. Chvíli tě nechám s Hurvínkem pohromadě a už neumíš počítat. To víš, Hurvínka nesmíš brát vážně.
je to smolař. S těm jeho počty je to všelijaké. Tváří se, že neumí napočítat do 10 a přitom je to pěkný uličník, no. Ale musím přiznat, že jsme si spolu užili i fůru legrace. No vidíš, a to si při odjezdu vyváděla, že pojede s tebou. No protože mě předtím urazil. Tak proč se s ním udobřila? Nevydržela jsem se dívat na ten jeho šťastný obličej. Však ho ta nálada, jen co jsme se usmířili, taky brzy přišla. Pěkně jsme si zanadávali. Ale Máničko, to se musíte pořád jenom hádat. Musíme. A proč? Protože nás to baví. Aj, aj. No jo, co mám s vámi dělat? No, ale teď už jsi doma, tak si hezky vyčisti zoubky, pořádně se umyj a pak hajdy na kutě. Už se těším, bábinko. Za celý ten týden jsem se ani jednou neumyla. Pro pána Jana. A proč? Protože si Hurvínek z mého mídla udělal bublifuk a zubní pastou si vyznačil cestu z tábora do lesa a zpět. Co ho to napadlo? Prý, aby nezabloudil. Hrůza. A proč si nevzal svoji zubní pastu? On žádnou neměl, to víš. Má smůlu. Pan Spejbl mu místo ní omylem přibalil sardelovou pastu. A ti muži, ti muži. Viď. Ale na tebe se taky zlobím, Máničko. Proč? Vždyť jsem tu nebyla, tak jsem ti nemohla nic udělat. Slíbila si, že mi o sobě dáš zprávu. A jediný dopis, co nám ze školy v přírodě přišel, napsal Hurvínek. To bys měla vidět, to bylo něco. Lituji, nečetla jsem ho. Lituji, četla jsem ho. Ani spát jsem potom nemohla. Prý vás postihla epidemie. Dostanu vám lezli medvědi. A ve spacím pytli našel Hurvínek krajtu tygrovitou. Já se tě divím, že ho bereš vážně. Vždyť ho znáš, jak si rád vymýšlí. No taky si mi mohla aspoň zatelefonovat. Já jsem chtěla zavolat, ale nemohla jsem, protože mi Hurvínek rozbil mobil. To je ale uličník. A kdy se to stalo? Když jsem ho s ním praštila po hlavě. A jo, takhle. A co on? Hodil po mně ešus. S polívkou. No to já ale nerozum. Viď. Proč ji nejdřív nesnědl? Co chceš od kluku? Jsou tak brutální. No, a co teprve, když se z nich stanou muži? Vím o tom své. Povídej. Ale není co, škoda slov. Máničko, pro mne jsou muži vzduch. Já bez nich taky nemůžu žít. Ale musím se tě přiznat, když jsi tu nebyla, tak jsem měla veliký zážitek. Já, babinko, svěř se mi, uleví se ti, no. Tuhle se na mě v kavárně koukal nádherný mužský. Fakt? A co ty? No, tak to víš, no. Hezky jsem se na něj usmála. A co on? Nic. Protiva. No, tak jsem alespoň koketně upustila kapesníček. A co on? Zase nic. Nevychovanec. A co bylo dál? Nasadila jsem si brýle. A hele, on to byl plakát. Hrůza. No, to ti povím. Ale na to ty máš času dost. Na plakáty. Na muže. Myslíš? No to bych si vyprosila. No, když abych se ti přiznala, tak se mi začal líbit můj nový spolužák z vedlejší třídy. Ano? No. A jak se jmenuje? No nějak jako Novák bez F. Ale ve slově Novák žádné F není. No teď říkám, že Novák bez F. Ale on si mě vůbec nevšímá. Kamarádí se jen s tím klukem, co sedí vedle něj v lavici.
S takovým tím zrskem. No jo, já vím, koho myslíš. Toho jsem viděla, jak spal Hurvínkovi hlavu do popelnice. No, to je on, no jo, no. Vsázejí se na ně s Hurvínkem, kdo ji dokáže strčit hlouběji. No to je uličník. Jaké má jméno? Dlouhý. Jaký? No říkám, že Dlouhý. A to je jedno, že je Dlouhý. Já nespěchám. No ty možná ne, ale já ano. Do té mé milované postýlky. No, to víš, všude dobře. Doma nejlépe. Dobrou. A hezké sny. Nic. Teda to je nějaká rodičovská péče tohleto. Jakou já mám smůlu na rodiče? Chudák dítě, aby si vyrvalo mandle a otcovi je to fuk. Tati! Už. Já jsem ti vymaloval kufr. No tak tu, co pak si přeješ, synáčku? Čajíček. Ano, ne to bude. Ale pospěš si, jo. Už se nese čajíček, Hurvínku. Děkuju, taťulínku. Takovéhle pohodlí si pod stanem neměl, viď? To ne. No to věřím. A víš proč? No nevím. Protože nám někdo ukradl stan. Jo, spali jsme s Máničkou pod širákem. Dítě moje nešťastný. Viď, to jsem ale chudáček, viď. A taťuldo, já bych si malinko osladil život, trošku cukříčku by nebylo. Cukříček, ano, hned to bude, už běžím. Utíkej. No, hezky poslouchá. Tak, cukříček už je tady. Dík. No jo, prosím. A mohli bys mi natáhnout prostěradlo? Je nějaké zmuchlané? Počkej, cože? Abych se ti neotlačil, víš? Jo, takhle, no. Tak počkej, ukaž. Tak co, v pořádku? Ano. A co takhle podložit mi nožičku peřinkou? Peřinkou, no dobře, no, prosím. Hodnej. Cože? Tedy takhle ochotná Manička nebyla, tati, to ti povím. No to ti teda věřím. Žery! Kde je ten pes? A pulštárek už se nese. Hodnej pejsek. No tak dej, pejsku. Dej mi ten pulštářek, jsem řekl. Ale no tak buď hodnej, Žery. Dej pulštářek, dej, no. No tak necháte toho, vy dva. Ještě ten pulštářek roztrhnete. Já, výborně. A polštářek je můj. Ocucanej. Žery, to by stačilo. Místečko? Hele, Hurvajča, ty už taky spí. Já si lehnu, jde na mě spadí, no. Počkej, já tě ještě hezky přikryju, jo? To ne, tati, bylo by mě horko. Nožičku mi nech venku, ano. Jo, dobře, no. A ten polštářek pod hlavou bys mi mohl načehrat, že jo? Tati, co říkáš? No, dobře, no. A ještě nabumbat. Čajíček. No, tu máš. Dík. Ten čajíček pofoukat je vařící. Tak. A dost. Jsem si popálil jazyk. Co má tohle znamenat, Hurvajs? Jak jsem se napil. Na to se neptám. Tam se tě, proč jsi takový? Proč mě tak proháníš? Užívám si. Tatil, dodyť jsem doma.
To jsi rád, viď? Že se ti po mně stýskalo. No, to ne, že ne, to víš, ano, no, stýskalo, no, tak počkej, já ti to pofoukám trošku. No, počkej. No jo, čajček už je akorát, tak to se hezky nabumbej, no. Okay, děkuju. Bumbe, bumbe, bumbe. Bumbe, bumbe, bumbe. No to už stačí, Hurvínku, to už stačí. Ještě by tě to v noci budilo. No, tak teď hezky zavři očička. A spínkej, spínkej. Ano, prosím. No, vidíš, no konečně, takhle se mě to líbí. Ještě písničku. Jo, dobře, tak počkej, kterou si dáme. Šalalalalí. To ne, tati. Tak dobře, počkej. Jako když jsi byl prťavej, jo? Spí, Hurvínku, spí. To je pěkná. Zavří. Očka. Očka svý. Taťoňa. Já tě. No, co chceš? Můžu už spát, nebo budeš ještě zpívat? Jo, tak dobře, no, tak spínkej. Zrovna mě to začalo bavit, no. Tak spínkej, spínkej, dadej, jo? Tak. Dobře, tak já budu. Co je? Co se stalo? Teď jsem si vzpomněl. Za chvilku budou dávat v televizi horor. Horor, jo? Ne, počkej, to ne. Horor, prosím tě, na to zapomeň. Proč? No proč? Takový horor, chlapče, to není nic pro děti. Proč, tati? Prostě jsem to řekl. To stačí. Když já bych... Dost. Ukaž mi jazyk. No a ty takhle pěkně zůstaň, jo? A bude klid. Žádný horor, žádné strašení, prosím tebe. Ještě by ses bál. Ale bál. Uschnout? Ty jsi mokrý, já jsem ti říkal, nepí tolik. Co pak jsi miminko, Hurvínku? Nemůžu spát. Jo, takhle, ty nemůžeš spát. Jo. Tak co s tím udělá? Hele, víš co, tak si vezm tady tuhle tu knížku a bude pokoj. Jo? A už neruš. Hezky si čti a nech mě, na mě nespadí, víš? Tady máš třeba Karel Fiatový broučky, to je hezký, tak si hezky čti a... Kahý. No ten jazyk už si můžeš zatáhnout, tak čti si, jo? Tak jo, tati, dobrou. No, dobrou. Dobrou noc. Jo, dobrou. Tak se na to podíváme. Co je to? Co to? Kdo to? Kde to jsem? Kdo je to? Je, tati, to jsem přece já, tvůj syn Hurvínek. To je si... Hurvaj, co blázníš? Tati, když já, jak jsi mě dal tu knížku, jo, hele, to je ti taková legrace, to jsem nevěděl. No jo, chlapče, ale takhle já nemůžu spát. Radši tu knížku odlož. Ale ne, počkej, tati, počkej, protože tady je to, tady už to zase není tak legrační. No, tak dobře, dobrou. No jo, tady, no jo. Urvajš, Ernaj, co je, co řveš, co bulíš? Dej už pokoj, co, ty tě kousnul žerik, nebo co? Ne, tati, ale ta knížka, víš, ta je ti najednou tak strašně smutná. Ach jo.
Smutné je to, že mě nenecháš spát, prosím tě, už to radši odlož, nech to čtení na ráno. Ne, tati. Dej to sem. Tati. Ráno, moudřejší, večera, dej to sem. Ne, počkej, pust tu knížku. Tati. No, tak náno. Díky. A už mě neruš. No jo, dobré. Je, hele, tady to... To je dobrý, to už vlastně není tak smutný. No tak dobře, tak už mě nech, jo? Dobrou. No, já je! Je! Co je? Už nic. Ale děda a broučkové spali. A spali. No, konec. Dobře to dopadlo. Tak dobrou. O, knížka dopadla dobře. Ale jak jsem dopadl já, o tom je škoda mluvit. Hrvínek si chrupe a já tady koukám. No, co teď? Stejně neusnu. No, tak dobře, já si taky ty broučky přečtu. Kde je nechal? A tady jsou. Usnul na nich brouček. Počkej, Urvínku. No, zvedni se kousek. Jo, tady máme, tady. Tak co pak tady píšou? Promiň, spinkej chlapče, spinkej, dadej, Hurvínku. Tatíldo, co bolí? Promiň, Urvinku, spinkej, víš, ono je to takové trošku smutné tady, no. Ale já nemůžu spát, když tady bolí. Ale spinkej, už, no, zalez pod peřinku a neposlouchej, jo. A broučkové spali. Spali? Na věky! Já! Já! Co řveš? Ty řveš! A jo? No jo, když ona je to taková hrůza. To je s tebou. Cože? Zlatá Mánička. Šumanko, to je teď už tuplem neusnem. No jo, ještě by se nám něco hrozného zdálo, viď? No to jo, broučkové chudáci usnuli a zmrzli. Tak oni nespali, ale jakože usnuli na dobro. No. Je, to je smůla. A tohle to se musí stát zrovna mně, že jo? To je taky nápad, dát mi číst před spaním, takový krvák. Krvák? Jo, všichni byli mrtví nakonec. Příště mi dej před spaním přečíst něco poklidného, prosím tebe. No tak si vezmi ke čtení telefonní seznam, no. He, to já mám lepší nápad. Pojď, pustíme si na uklidněnou televizi. Jo, a co dávaj? Přece ten horor, jak jsem se na něj chtěl dívat. Ale... Ty by se zbál, co? Já? Ano. No dovol. Já jsem dobře vycvičen. Proti životu s tebou je takový strašidelný film vlastně jenom švanda. A jo.